To ti říká tvůj partner, že jsi temná vládkyně? Jakože přijde člověk a chce po mně jako certifikát na to, že je jako už spisovatel. Autoři. Ne. No, já si nepamatuju repliky, já si vůbec nepamatuju repliky. To je dobře, repliky, tak se strapníš, to je v pořádku, je to jenom tvoje vizitka. Je to směšná retardace, co máš teda. Ty jsi agresivní. Já jsem velmi agresivní. Nazdar zvířáci, já se momentálně vracím z Masters of Rock ve Vizovicích, bylo to zase pecka. Ale každopádně dneska bych vám chtěl říct, že v černý neděli bude Tereza Temnářka Matoušková. Je to výborná autorka, která už to má za sebou fakt hodně, ale hlavně, co je nejdůležitější, taky pomáhá vám, začínajícím autorům, protože je to lektorka, pořádá různý tvůrčí psaní, jo, a podobně. A vůbec, koukneme se, co znamená třeba pro naše holky slovo Temnářka. Ahoj! Já mám tuto zvoju. Jakou? Vyskutí je temná. To byla temná, tak? Musíš tam jít sama. Klidu. Nejsem žádná šmutka. Eddie, jsi tady? Takže ahoj lidi, já vás tady zdravím u černý neděle, dneska tu mám zase speciálního hosta, tentokrát je to autorka Tereza Temnářka Matoušková, takže ahoj Terko. Čau. Já mám první takový speciální dotaz, prosím tě řekni mi, kde se vzala ta temnářka, co to znamená? Já si to představuju tak, že jsi prostě celá v tom černém, což ty dodržuješ a všechno, ale ono zatím něco ještě bude, viď? Určitě jo, temnáři patří mezi jeden z národů z mého fantasy světa, podmoří, a v zásadě ono to vůbec neznamená nic temného v tom jazyce těch místních národů, to znamená něco jako sucho, písek, horko. A je to vlastně takový spíš jako insider joke můj. Já jsem to začala používat někdy v 16 letech, když jsem poprvé se přihlásila do nějakého chatu nebo půjde jsem začala řešit nějakou propagaci svých věcí a vlastně v té době mě to ani jako nenapadlo, že to vlastně takhle jako má tuhle druhou rovinu, takže jsem to začala používat, protože já to mám dva takové hlavní národy, delfové, temnáře a delfové mi přišlo takový, že to bude z někoho ti elfové, tak použiju to druhý. A vlastně potom se to strašně chytlo, protože samozřejmě většina lidí si pod tím představí to, že jako gotická slečna v černých hadrech, tak se jmenuje Temnářka. A pak se to samozřejmě rozvíjí na to, že spoustu lidí mi říká temná paní nebo temná plátkyně a paní temnot a nebo tak. A jako, to ti říká tvůj partner, že jsi temná plátkyně? Ne, to mi říkají někteří mi kamarádi jako tak jako trochu ironicky, víš co. Vlastně to nejvíc používá Honza Hlávka z nějakého důvodu, tady ty věci, ale Jasný. No tak to jsi nám osvětlila temnářku, my se určitě k té tvý sáze ještě jakoby dostaneme, ale já jsem si tu vypsal vlastně nějaký tvoje milníky, co jsem našel na databázi knih, já vím, že ty toho máš víc, že jsi i rozfrcaná po některých sbornicích, ale jakoby mě zaujalo, já jsem si myslel, že tahle kniha, Hladová přání, takže je tvoje prvotina.
A pak jsem vlastně úplně jako koukal jak z jara, že vlastně ty už si napsala v roce 2008 Dnes se neproměňuj. A pak hnedka v roce 2009 Branou snů. Zjistil jsem si, že to vydal jako nějaký nakladatelství nebo vydavatelství Tribun. Můžeš mi k tomu něco říct, jak to vznikalo? Jo, tak to jsou takové moje hříšky mládí. Ono obojí vyšlo v zásadě vlastním nákladem. Tu první věc, to jsou dvě povídky, které jsem psala v nějakých 16 a pak to vydala tady přes knihovničku v té době jako takovou... Pamatuju. Jo, pamatuju, že taková... Taky jsem zvažoval. Jo. V té době tam vycházelo strašně moc mladých autorů, takhle jako začínalo. No a Branou snů, to je zase můj první román, jako román a opět vydaný vlastním nákladem v nějakých třeba 50-100 kusech, jo, takže to není jako nic, co by šlo jako ve velkém na trh. Takže můžeme říct, že vlastně Hladová přání jsou můj debut pro ten velký knižní trh. Že ty už se dostáváme do knihkupectví, má je to prostě prezentu. Jo. Samozřejmě tím, že prostě já píšu věci z jednoho světa, držím si nějakou tu jednu skupinu, tak ti lidi samozřejmě si ty věci dohledávají i starší, takže do určité doby tady tyhle knížky prostě kolovaly mezi lidma, takže samozřejmě od toho vydání běhlo nějakých, já vím, skoro 15 let, takže samozřejmě ty knížky jsou momentálně už nesehnatelné a já samozřejmě mám někde připravené k přepracování, ale ještě nepřišel jejich čas, tak to řeknu. Takže už se jednalo o podmoří. Ano. No a když jsi teda, ty jsi už na to sama narazila, ty jsi to nazvala, myslím, že hříšky mládí, ono to tak nějak k tomu patří a já jsem mám tam i dotaz k tomu tvýmu poslednímu videu, který jsem si dneska pouštěl, protože ty jsi taky, že jo, blogerka, youtuberka, taky tam poskytuješ rady, k tomu se všemu dostaneme, ale právě mi se líbilo, že jsi tam rozebírala takový ty, řeknu, začátečnické chyby těch 15-letých spisovatelů, autorů, kteří chtějí prostě začít a chtějí někde hnedka být, prostě lusknutím prstu, tak ty jsi to měla taky tak, prostě nevydržela si a prostě musela si jít do toho malonákladu, protože já jsem to tak třeba měl, já jsem prostě vydal zase v Epice, myslím, že my jsme se i potkali na Epice, jo, určitě, že když fungovala jako literární server, tak jako jak to teda bylo u tebe a jako jestli ti někdo radil, jako teďka ty radíš, ne, nedělej, počkej si, anebo naopak prostě si to prostě protloukla. Neradil. Já si myslím, že v době, kdy já jsem začínala psát, tak těch možností, jak se dostat nějakým radám, nebylo tolik jako je dnes. Jako existovaly samozřejmě příručky tvůrčího psaní, vycházely nějaké rady tenkrát v časopise Pevnost, možná někde něco na internetu, nějaké workshopy, myslím si, že Jiřina Vorlová tenkrát jela nějaký jako workshopy. Ale těch možností nebylo tolik, jo. Takže a já jsem navíc vyrostla na malém městě, já jsem původem z Uherského Hradiště, takže já jsem neměla takovou možnost třeba přijet do Prahy na nějaký workshop nebo dostat se třeba na kon, byl problém v té pubertě. Takže já vlastně teď dělám takový ty služby těm mladším autorům, které bych třeba já potřebovala slyšet v těch třeba 15 letech a třeba jim doufám, že jako třeba tím, co dělám, jim pomáhám trochu se orientovat na tom trhu nebo v té branži. Udělat nějaké ty první krůčky. Protože jako upřímně si myslím, že kdybych jako to vedení v tom věku měla, tak bych asi se ve spoustě situací rozhodla jinak, jo. Protože to se týče třeba těch prvních povídek, co jsem vydala vlastním nákladem, tak kdyby mi někdo řekl, hele, prostě nevydávej to vlastním nákladem, vem to, hoď to do soutěže, tak třeba by měla daleko větší šanci dostat ty povídky k více čtenářům, nebo v případě třeba toho prvního románu, kdyby mi někdo řekl, hele, když se ti takhle ozve nakladatel a teď se ti dlouho neozve, tak se mu znovu jako připomeň. A když se ti znovu neozve, tak se mu zase připomeň. Kdyby mi řekl takovýhle základní věci, tak bych jako věděla, protože vlastně už o ten první román tehdy projevil zájem nakladatelství, akorát prostě ta konverzace vyšuměla dost ztracená a já jsem jako měla za to jako ten prostě to malý pivo, že jako když se mi ti lidé neozývají, takže vlastně nemají automaticky zájem. Ale jako dneska s dnešními zkušenostmi vím, že prostě občas se vyplatí fakt ty lidi jako otravovat a že to není vůbec záležitost toho, že ti lidi nechtějí třeba ten text vydat, ale že to třeba záležitost toho, že skutečně nestíhají, jsou zvolení těmi rukopisy a někde jim prostě něco zapadne. Když se teda kouknu, já jsem četl ty Hladová přání, mám tady teda ještě jednu knihu, Děti Vánice, na ty jsem se ještě nedostal, ale
Musím se pochlubit naprosto krásným věnováním, který jsem od tebe získal, tuším, na Světě knihy. Mám tam dokonce i Alenu Kubíkovou, která dělala ty ilustrace. S tou spolupracuješ stále? My jsme hodně dobré kamarádky, takže jo. My jsme totiž se potkali mimo jiné taky v blokové komunitě někdy okolo roku 2010. Mně se líbilo, co dělá, tak jsem jí jako napsala, hle, prostě kolik bys chtěla za obálku, ona říká pro tebe nic, za nic, protože prostě se mi strašně líbí, jak píšeš, takže jsme se tak jako dali dohromady a od té doby spolu nějak spolupracujeme. Samozřejmě neděláme spolu úplně na všem, protože Alena momentálně se těmi ilustracemi živí a samozřejmě ty knižní obálky nejsou úplně jako nejvýnosnější věc, takže většina českých ilustrátů dělá třeba pro zahraniční trh, nebo dělá deskovky, nebo dělá karetky a podobně, takže nemá potom toho času tolik, ale když jako můžeme spolu dělat, tak spolu děláme. Je to asi takhle. Jo. Teď třeba spolu doufám, že to vyjde, teď spolu děláme společně na antologii s tím, že já dělám editora a dotáhla jsem do toho projektu jako ilustrátora a ilustrátora, nebo minimálně ilustrátora obálky. Jo. Takže snažíme se spolu dělat, když to jde, protože známe se dlouho, víme, co od sebe čekat, víme, že se na sebe můžeme spolehnout, tak nějak prostě si rozumíme. Jo. Já si myslím, že v té branži, kromě toho, že člověk chce spolupracovat s lidmi, kteří jako něco umí, něco dovedou, jsou profesionálové, tak chce taky spolupracovat s lidmi, s kterými jako je na stejné vlně. Protože už tokrát jsem si ověřila, že prostě když ten člověk s tebou na té jedné vlně není, tak prostě to skřípe a není to nakonec dobrý. No, teď by mě ještě vlastně zajímalo, jak daleko ušla Temnářka cestu od Hladových přání, až teďka vlastně k nějaké poslední knize, která má teďka někdy vyjít, ale jako kam až se vyvinula a vyvinula se vůbec? Já si myslím, že jako velmi. Já teda momentálně shodou okolností pracuju na dalším vydání Hladových přání, přepracovávám ten text, takže jako vidím, o kolik se člověk posunul a samozřejmě já tenhle text psala ve 20 letech. Takže na tohle si narážela v tom videu posledním. Nenarážela jsem na to, ale potom vlastně v té diskuzi jsme to zmínili, že prostě ano, v těch 15 člověk je nevyzrálý, ale v těch 20 stále prostě je začínající autor. Ty jsi tam právě popisovala, že pracuješ na nějakých starších textech a že do nich musíš teďka hodně jako vstupovat. Tak si mě napadlo. Určitě jo. Já kromě teda Hladových přání jsem asi před půl rokem přepracovávala svou asi nejpopulárnější povídku inspirovanou řeckými dějinami Kdo se bojí mouší, která byla mimo jiné i filmována, nebo byl podle ní udělán krátký filmeček. A momentálně teda mám jiné rozpracované teda druhou verzi Hladových přání. A jako mě se na těch Hladových přání líbí, že ten základ v zásadě toho textu je zdravý, jako dá se s ním pracovat. Ale samozřejmě člověk jako cítí, že za těch 12 let se posunou neskutečně, že má za sebou prostě odepsaných v zásadě několik, ne stovek, možná několik tisíc strán. A prostě na tom textu je to znát. Jo. Jako kdyby nebylo, tak je to spíš špatně a svědčí to o tom, že ten člověk někde se v tom tvůrčím vývoji zasekl. Takže samozřejmě jako, jo, je to znát těch 12 let. Zeptám se, co ty řešíš teďka, co se týče tvůrčím psaním, že pomáháš prostě začínajícím autorům. Tak já třeba občas slýchávám takový hlasy, že dneska dělá, jako vyučuje tvůrčí psaní kde kdo a je to přehlcený a podobně. Já třeba jsem, nedocházím na takovýhle ty tvoje kurzy, ale viděl jsem spoustu videí, které ty dáváš volně zadarmo na internet a já prostě vždycky musím jako říkat, jako prostě, jako jo, tohle tam prostě jako mají ty lidi slyšet. Jak ty se na to díváš? Dělá dneska jako tyhle ty kurzy úplně každý? Tak to je jako složitá otázka, jestli úplně každý. Jo? Jako těch kurzů je samozřejmě hodně, je jich víc než v době, kdy já jsem třeba začínala s tím lektorováním. Ty kurzy jsou samozřejmě různé kvality. No. Jako já osobně asi mám výhodu v tom, že to dělám dlouho, jo, relativně, protože já jsem vlastně tady s těmihle radami začínala už někde v roce
2008, 2009, kdy jsem začínala vlastně psát literární blog. V té době ten literární blog byl jako poměrně populární. Jo. Vlastně v roce 2012 se dostal v kategorii jako literárních blogů do užšího výběru v takové té nominační soutěži blog roku, takže jako byl v té době jako celkem vidět, takže jako já jsem už se na tomhle okřesila. Pak v roce 2012 jsme vlastně začali s Mílou Lincem jet takovou jako malou brněnskou jak odnož těch jeho kurzů a já se potom zase vlastně o půl roku později s jednou Poláčkou jsme už založili takové ty klasické literární dílny a jeli jsme to, jo, od roku 2012 vlastně neustále, jo. Já si myslím, že ty literární dílny, co dělám, tak jsou jeden jako z nejdéle jako jedoucích, kontinuálně jedoucích kurzů, co tu je. Takže jo, jako ty zkušenosti samozřejmě ten člověk jako nazbírá i tady na tomhle poli. Ono je třeba si uvědomit, že spousta lidí si myslí, že když je člověk jako dobrý spisovatel, tak musí být jako nutně dobrý lektor. Ale já vždycky říkám, že ano, jako souvisí to spolu, ale ta schopnost prostě jako se rozvíjet jako ten spisovatel a ta schopnost rozvíjet se jako ten lektor a vlastně naučit se takový to, jako jak zadat ten úkol, jak vymyslet úkol, jak lidem vysvětlit ty věci, jak si je vyslechnout, jak jim dát prostor, jak jim dát tu zpětnou vazbu, tak to je taky jako dovednost, kterou se člověk vlastně učí strašnou dobu. Jo, není to nic automatického. Určitě. A jakou máš klientelu? Máš třeba, řeknu, nějaký stálý návštěvníky, nebo máš prostě se ti to dost často obměňuje, je tam nějaká fluktuace? Tak to je asi dost různé, protože já momentálně dělám nějaký 3 až 4 různé běhy. Jo? Takže možná na podzim dokonce budu dělat 5. Takže samozřejmě každý ten kurz je trochu jiný. Vlastně takový sesterský kurzy jsou literární dílny, které dělám v Brně a které dělám v Praze. Tam vlastně ta klientela je stejná, třeba chodí tam lidi 8-10 let jako stejní, plus tam teda nějak si lidi přibývají, ale jako je tam hodně vidět, že je tam takové to tvrdé jádro, které tam třeba fakt na tom vyrostlo, že chodili prostě od základky, od střední a ty prostě stále při té výšce nebo při té práci dojdou a protože to mají prostě spojené s tím, že prostě jednou měsíčně si takhle jako prostě dojdou odpočinout, dojdou něco stvořit, dojdou si něco naučit. Pak fungují literární dílny online, tam to víc jako koluje ti lidé, ale zároveň jako je na tom vidět, že to vzniklo prostě za covidu, kdy jsme prostě se nemohli scházet naživo, to jsme vlastně přišli do onlineu a pak to zůstalo jako samostatný kurz. Tam se ti lidi víc obměňují, ale taky je tam prostě tvrdé jádro lidí, kteří chodí. No a potom jako já dělám nějaký jako románový, povídkový dílny, potom dělám nějaký dílny pro domy dětí a mládeže. A tam je to teda, tam se to víc střídá, protože ty jsou víc jako nárazový, takže tam nemáme jako z toho skupinku. Tam je to víc jako, že dojdou lidi, které to prostě zajímá, chtějí si zajít třeba na kurz, nebo přihlásí svoji dceru, syna na kurz, aby přišli. A já musím říct, že já se teda primárně zaměřuju na mládež, ale jako nedá se říct, že by mi tam chodila jenom mládež, já to jako nějak nehlídám tím lidem občanky, ale měla bych se zaměřovat hlavně na mládež, takže když jsou to tam nárazový kurzy, tak dojde ta mládež, když jsou to prostě ty stálí, tak už jako prostě tam dojdou ti lidi, co tam chodí těch 8 takže let. Takže tam jako rádi. Při vymýšlení námětů nepopijíte víno a podobně, protože pak bys ty občanky musela kontrolovat. Ne, to námětu děláme v těm, že tam ani asi nemůžeme popíjet víno. Jasně. Hele, ty už máš, ale jako... že jo, nejlepší štempel, se máš lektorský zářez, že co jsem tak pochopil, tak někteří tví studenti tak už vlastně vydali knihu. Se pochlup. Tak to mě tam na ty kurzy teda chodí lidi, kteří jako už další dobu publikují, třeba jako Petě Štarková ráda přijde prostě z Brna, protože je to pro ní jako taková společenská událost, v tom Brně se to tolik neděje, takže pravidelně chodí a ta teda má vydaných nějakých 10-15 knih už, takže chodí mi tam tu a tam Petě Machová, která taky už má vydanou trilogii a teď teda nejnovější přírůstek do party publikujících autorů je Helča Drdlová, ta teď v červnu vyšla knížka Uteč než doroste měsíc, myslím se to jmenuje. Ten horor o těch, o těch vlkodlacích. O vlkodlacích. Byl Phobos to vydal? Myslím, že oni teďka myslím, že je to ona je snad průkopník ve Phobosu jako český autor hororovej, ne? Je to tak? No, a to je vloženě prostě účastnice, kterou já vídám prostě od malička pomlu. Si myslím, že od základky, ne, ale teda od nějakého nižšího gimplu a fakt jako se objevuje
nějakých 8 let, teď už je teda vysokoškolačka, stále se objevuje, teda ona je teď v zahraničí, ale chodí aspoň na literární dílny online, se jako pozdravuje, takže jo, jako ta komunita tam podle mě funguje a je to na tom jako strašně znáte, je to na tom zlatý, no, že ti lidi to takhle vydají a potom člověk jako vidí, že ti lidi mu jako rostou pod těma rukama, že si je třeba, a nemusí to být teda jenom v té literární oblasti, jo, někteří prostě člověk vidí, jak jako získají, já nevím, studují vysokou a teď dosahují nějakých těch dalších úspěchů, tak je to takový fajn. No a tak to prostě Temnářka najednou rozsvítila, že jo, ukápla temnou slzičku, ne? Byla, jako cítila s takovou tu jako hrdost, jakože já jim jasný, že ona si to, že jo, vybudovala sama všechno, jo, že prostě, ale to, ale přece jenom jako nějakým způsobem si k tomu pomohla, tak jako jestli cítila takový to zadosti učinění, nebo to prostě prošlo jako jo, tak dělám to, tak je to tak, prostě takhle by to mělo být. Jo, tak určitě jo, já samozřejmě jako se tak nějak krotím v tom, nakolik to jako dávat jako veřejně najevo. Protože mám takový ten jako takový ten červík, že to bude vypadat, že se třeba snažím jako ukrást její úspěch nebo něco takového, aby to tak nepůsobilo. Ke mně ta informace přišla naprosto jednoduše tím, že jsem viděl, že prostě si ji nasdílela, když už to bylo všechno venku. A působilo to na mě velice prostě solidně. Jo, prostě jo, děkuju. Ne, fakt, jako že kdybych to nezaregistroval a nebylo to nějaký jako vnucující, tak já bych ani neměl, bych se ani nezeptal, jo, a já bych třeba i tu knihu asi minul, mě by to, protože já teďka Phobos moc nesleduju, protože vydával jenom zahraniční autory a já se teďka snažím zaměřovat spíš na ty český. A tohle mě příjemně překvapilo a říkám, musím se do toho Phobosu podívat, co tam dalšího budou vydávat. Takže jo, pro mě to bylo strašně příjemné zjištění. Jo, no. Určitě jo. Jo, jako já se snažím trošku jako zase jí podporovat, budeme dělat jako křest v Brně v září, takže jako všechno tohle proběhne v rámci nějaké akce okolo literární dílen, takže samozřejmě ano, ale nechci, aby, říkám, nechci si úplně jako přivlastňovat ten úspěch jako 100%, samozřejmě je to nejde, že jo, ani. Každopádně, mě by ještě zajímalo, jo, já jsem se třeba setkal jako už s několika taky začínajícími autory a i já jsem za tebou přišel, si pamatuju, když jsme tě pozvali do Budějovic, jak ses dostala do nakladatelství a takhle jsem se tě jakoby vyptával. A teďka už se občas ptají i jako lidi mě a občas mi přijde takový jako i bizáro, prostě jako nějaký dotaz, tak mě zajímalo, jaký máš ty zkušenosti s netradičníma dotazama od těch třeba nějakých studentů, nestudentů, oni taky můžou být, že já k vám chodit nebudu, ale zajímalo by mě. Jo, a jak to rychle udělat, ideálně zalejt vodou a ať už je to hotový. Jo, tak samozřejmě občas se někdo objeví, jakože přijde člověk a chce po mně jako certifikát na to, že je jako už spisovatel. Potřebuje někdo certifikát, jo? Jo, že by potřeba jako certifikát na to. Jako jestli mu potom, že absolvuje ten kurz, tak jestli mu dám jako certifikát na to, že už jako je spisovatel. No, jo, tak jsi mu ho dala nebo nedala? No, já nedávám certifikát, protože samozřejmě tohle jako certifikát úplně není, jo? Jako. No právě, já se s tomu směju. Ale jako to je jako prostě zajímavý, jakože jako já si ani nedovedu představit, tak jako i kdybych ten nějaký certifikát, který nebude mít žádnou vlastně cenu, měl, jo, a takhle si ho někam dal prostě jako na zeď a říkal, tak tohle je certifikát, že jsem spisovatel. A kde máš knihy? Jo, že to je takový jako prostě zvláštní, no. Jako jo, a setkal ses třeba s někým, kdo měl strach před tebou mluvit o nějakým svém námětu, aby si mu ho náhodou nevzala? Asi jo, jako takovýchhle lidí je spousta, no. Jako já si myslím, že je to trošku způsobeno tím, že jako spisovatel je stále vnímáno jako takové to povolání, typu prostě kosmonaut, já nevím, veterinář, jo, prostě to je takový to magický povolání, který nikdo nedělá, takže ti lidi jsou trošku jako z toho nervózní, trošku neví, co si myslet a prostě a trošku neví, jak to prostě chodí, takže potom plácají podobný třeba kraviny, jenom aby prostě navázali konverzaci, něco ve stůl, jo, já jsem taky v 15 něco napsal, dneska už na to nemám čas, a, nebo co čteš za knihy, já nečtu vlastně nic, jenom takový ty knížky o sebe rozvoji, že prostě se snaží nějak udržet s tím člověkem konverzaci a vlastně neví, jak na to. Já si myslím, že to je často způsobeno tímhle, jo, že třeba mají skutečně někde napsané nějaký námět v sešitě. To jako leckdo má, protože samozřejmě jako lidi jsou obecně tvorové, kteří mají jako tendenci vyprávět si příběhy a jako třeba si některé věci prostě zaznamenat nebo jako vymyslet si něco nebo vidí nějaký seriál, teď si chtějí napsat něco podobného jako sami doma na kolení. Takže já věřím tomu, že třeba ty náměty mají, ale
potom samozřejmě jako nemají třeba čas a sílu to zpracovávat a prostě někde to zůstane ležet v sešitě a pak se potkají s tím jako jednorožcem, spisovatelem, který prostě jako to dělá a teď mají prostě potřebu s tím člověkem navazat nějak kontakt, tak jako prostě tohle vytáhnou. Jo. Teďka by mě zajímalo, jak často vlastně ty chceš dělat ty videa, které vlastně máš, protože já jsem teďka koukal, že vlastně začala dělat i jako reportáže přímo vlastně třeba na Světě knihy, tak si mluvila vlastně s Martinem Štefkem, měla jsem spoustu dalších autorů a mně to přišlo strašně jakoby fajn, jak jsou to jenom krátký, prostě blízký jako prostě videjka, ale je tam tu na obsahu. Jakože předpokládám, že to nemáš nikde napsanou nějakou přípravu a že to je všechno improvizace, je to tak? Jo, tohle byla jako 100% improvizace. My jsme šli v sobotu jako na Svět knihy jako návštěvníci a já jsem si říkala, že nebudu prostě v sobotu pracovat, takže to nechám na neděli, kdy jsem měla přednášky. A pak mě napadlo, že vlastně máme kameru, tak proč ji nevzít a proč neskusit prostě udělat krátké rozhovory třeba se 3-4 lidma. A protože mi přišlo, že jako to, co jsme vytvořili v tu sobotu, tak má jako celkem jako ohlas a celkem je to fajn, tak jsme prostě vzali tu kameru i v neděli a vlastně po přednášce jsme potom udělali ještě další 3 rozhovory. Takže to byla spíš taková nářazovka, ale samozřejmě, jak říkáte, ohlasy byly jako pozitivní, jako ta videa nemají úplně jako super sledovanost, jakože měla 1000 lidí sledovanost, co občas u videí mám, ale jako mají třeba 150-300 lidí, jako to vidělo. A hlavně jako na to reagovalo, jo, což občas, jako lidi strašně přeceňují taková ta zhlédnutí, jo, že počet zhlédnutí, ono občas jako je důležitější, kolik lidí na to video jako zareaguje a napíše ti, hej, tohle mi strašně komentář, pomohlo. No jasně. Hej, jako tohle je strašně fajn. A právě v tomhle směru, i jako na těch forech, když jsme to sdíleli, tak vlastně ta reakce byla velmi velká. Takže jsme se rozhodli, že v tom budeme tak nějak jako pokračovat. Samozřejmě je otázka, kolik zvládneme lidí jako oslovit jako naživo, ale vzhledem k tomu, že a to jsme teď důkazem, že jde spoustu věcí dělat online, tak už jako mám připravený nějaký jako další rozhovory s dalšíma lidma, už jsem i poslala jedné kolegyní otázky, takže si myslím, že nějaké další jako videa v tomhle stylu budou. Jinak obecně, co se týče toho kanálu, já jsem to teď jako v posledních 2 letech rozdělala na tom, že prostě tam sdílím ty úkoly ze terénu dílen online, protože vždycky to zadávám, takže zadám dopředu nějaký úkol a pak se o tom na těch dílnách bavíme a čteme si výsledky. K tomu jsem potom na začátku tohle roku přidala takový projekt, kterému říkám autorská kávička, o čem jsme už dneska mluvili, kde vždycky jako vytáhnu nějaký jako téma a v zásadě téměř jako improvizačně o něm jako hovořím. A ty rozhovory teď jsou k tomu taková jako třetí věc. Nevím ještě, jak často teda je budeme zveřejňovat. Já bych to viděla prostě na jeden úkol, jednu kávičku a jeden rozhovor prostě měsíčně a uvidíme, jak to půjde. Ono samozřejmě ta videa jsou pracná, ono to nejde tak jako vidět. Ale ono jako prostě to 10-minutové video, člověk musí se na to připravit, člověk musí se připravit, co je povídá, pak to musí natočit. Ne, vždycky mu to jde, to je vidět teď, když jako mluvíme vlastně jako naživo, že člověk se přeřekává, hledá ta slova, říká hlouposti a tak dále a tak dále. A takže chvíli to trvá, než to člověk jako si přežbrblá, než to jako hodí na první dobrou. Pak to samozřejmě musí se stříhat, pak to musí prostě jako tam nahrát. Musí to nějak jako zpropagovat. Jo, trvá to, je to prostě práce třeba. Jako ne na celé 2 dny, ale vlastně na 2 odpoledne to je, že jedno odpoledne točím a stříháme další, já to prostě nahraju, propaguju a tak dále, reaguju třeba na komentáře. Protože to taky pomáhá, že jo, šíření toho videa, když ten autor toho videa je trošku jako reaguje na ty lidi. No, no jako určitě, blogu, určitě, to jsou taková ta pravidla těch youtuberů. Hele, mě by vlastně zajímalo, jestli trošku nemáš strach, když vlastně ty s tou kůží natrhneš vlastně takhle na ten jako YouTube, že tam říkáš nějaký ty svoje rady, že se vlastně navzájem jakoby vykrádáš z těch dílen, jakože potom jakoby si nevybereš veškerý ty nápady a pak na těch dílnách nebudeš mít co říkat. No samozřejmě, že jako tohle hrozí, jako já jsem měla trošku v tomhle takovou jako krizi, když jsem blogovala, ale nebylo to pouze v tohle, jo. Jako já jsem třeba psala ten blog od roku, já nevím, 2009 do roku 2015 a jako vím, že přišla jako doba, kdy jsem si říkala, že už jsem měla takový ten vnitřní pocit, že už jsem všechno napsala, ale jako
jo, potom tam se naskládaly nějaké další okolnosti a hlavně jako byla ta platforma jako celé zrušena, takže proto mi to bylo jako zaříznuto. Ale jako znám ten pocit, kdy má člověk jako, kdy si člověk řekne, hele, já už jsem prostě všechno prostě odvykládal, jo, co já budu povídat. Ale paradoxně, že to je většinou spíš jako známka toho, že si člověk potřebuje jako odpočinout, jo. Protože těch témat stejně jako je strašné množství. Já to vidím prostě na těch literárních dílnách. Já ty literární dílny jedu 10 let a vlastně každý měsíc vymýšlím minimálně jeden úkol pro lidi. A vždycky prostě jako vlastně 14 dní před těma dílnama mám pocit, že jako žádný úkol už jako originálně nemůžu vymyslet. A pak mi vždycky něco napadne. Jo, že se třeba bavím s nějakým prostě autorem a ten má nějakou potíž, nebo jako vidím něco někde na internetu, nebo sama se k něčemu dostanu, že sama si všimnu, že něco dělám. A teď jako to sepne a prostě ten úkol je na světě. Jo. A jako samozřejmě člověk se občas opakuje v některých jako rysech, to je jasné. Jo. Jako ono, těch základních věcí, co člověk jako odvykládá, není tolik. Že je to nějaký, jako prostě jak napíšete začátek, jak prostě ten děj rozjedete, jak to ukončíte, jak napsat emoce, jak napsat věrohodné postavy, jak napsat prostředí, jak se sehnat, jako, jak se nastudovat reálie a tak podobně. Jako no, těch ono... témat samozřejmě je nějaký omezený množství, ale těch subtémat je vlastně velice, velice mnoho. Pokud to se už mi vracíme k tomu, co jsi říkala vlastně na začátku. A já vlastně jako obdivuju, že ty to dokážeš pojmenovat. Jo, že vlastně ty to těm lidem dokážeš předat, jakože nemůže každý být lektor, jo, já bych třeba nemohl, protože já třeba asi vím, jak, že jo, udělat začátek nebo konec, jak vím, jak asi udělat postavu, by byla reálná, ale neumím to pojmenovat, jak jsem to udělal. Jo, já bych to zpětně nedokázal nikomu vysvětlit úplně. Tak to jako, já když jsem viděl ty videa, tak právě říkám, jo, prostě takhle to je, ale jako dohromady bych to nedal souvislou větou, abych to nikomu takhle krásně polopaticky vysvětlil a aby si u toho člověk ještě nepřipadal jako blbec. Jo, protože ty to říkáš tak, že prostě jako to krásně jako sedne. Takže jako samozřejmě doporučujeme, jo, navštivte tady pomoc v psaní. Já si myslím, že to hodně souvisí s tím, že mě na těch věcmi prostě baví dumat, jo, že prostě já něco udělám a teď přemýšlím, jakým způsobem jsem k tomu jako dospěla a právě potom, když si to člověk rozmyslí, tak se mu to jako líp formuluje. Hmm. A samozřejmě zvyklý to dělat, jo, když jako píšete podobné články nebo učíte prostě 10-15 let, tak už jako prostě ten pozek vám to sám jako analyzuje a naskakuje vám to trošku jako líp asi. Jako, že prostě jste zvyklí takhle přemýšlet, že se ten mozek takhle naučí prostě fungovat. Nevím, jestli jsi viděla nějakou černou neděli, nějaký rozhovor. Každopádně my si tady vždycky hrajeme takovou hru, že já si od vás vždycky nechám naposílat nějaký knihy, filmy, jo, a podobně. A já vždycky vymyslím, nebo najdu nějakou repliku a vy to musíte uhodnout, jo, jako autoři. Ne. No. Já si nepamatuju repliky, já si vůbec nepamatuju repliky. To je dobře, repliky, tak se strapníš, to je v pořádku, je to jenom tvoje vizitka. Já jako funguju s každým příběhem takhle, že já si ho poslechnu, pak ho rozložím na malé části, zapomenu ten příběh a ty malé části si uložím do jako další paměti, kde je potom používám, jo, jako, takže já si nepamatuju, jako já jsem člověk, který si nepamatuje repliky, jako to. Ono to mohlo být docela lehký, protože ty jsi mi vlastně vyjmenovala jeden film, pak jsi mi řekla vlastně, že máš ráda filmy Tima Burtona, starší, takže já jsem vlastně šáhl po jednom starším filmu Tima Burtona a ještě jsem tam vybral teda ten jeden film, tak snad si vzpomeneš, že tady jsi mě napsala a třeba tě to setne. Mimochodem je to i můj nejoblíbenější film, teda musím říct, jo. Tak postava jedna. Byla tu víla. Postava dvě. Podívej se, jak jsi zašpinila boty. Tak přemýšlej. Víla. Víla. A je to Burton, jo? Ne, tohle není Burton zrovna. Aha. Hele, porada, jo? Jo, to bude Faunův labirint. Jo. Faunův labirint. Tohle je ta scéna na začátku, jak ona přijíždí k tomu svýmu adoptivnímu otci a oni se zastaví, protože se udělá špatně tý manželce a ona vyběhne něco zkontrolovat a tam proletí odporný nějaký hmyzák nebo něco takového a ona to vidí v těma dětskými očima jako vílu.
A říká, je, to je víla, viděla jsem vílu prostě. No. Ale jako já na tohle fakt, jakože na, já bych si pamatovala repliky na to na hlavu, já si nepamatuju ani u svých knih, jo, jakože po mně chceš jako repliky z cizích textů nebo cizích filmů, ne, ne. To to nevadí. Hele, ale mě by zajímalo ten Faunův labirint. Ty jsi říkala, že moc na ty filmy, seriály jako nejseš, ale tohle je jako naprosto boží. A já jsem dokonce teďka si zjistil, že ono to teda nevyšlo v češtině, ale že ono to má i svoji knižní předlohu, že to napsal Guillermo del Toro právě s nějakou autorkou. Co se ti líbilo tobě na tomhle filmu? Asi to byla jako emoční pecka, zaprvé mě to jako emočně dostalo, jo? Jako já, když mě film rozesměje nebo rozbrčí, tak je to jako pro mě velká známka toho, že je to dobře zpracovaný, jo, ono to bylo prostě taková jako takový upřímný, já to nebudu spojovat, upřímný způsob, to bylo depresivní. A pak se mi líbil ten vizuál, no, a ty nápady v tom. Jako ten Guillermo del Toro, jako na to, že tady to byl fakt španělský film, to znamená ještě žádný peníze, nic moc prostě, tak to má skvělou výpravu, vypadá to luxusně a ty, ježišmarja, ty děsivý masky, ty, to je úplně skvělý. A mně se tam líbila ta kombinace, jak je to pohádka, pak je to válečný film a pak je to prostě horor. Jo, že já jsem, to je takováhle skvělá kombinace, to bylo neuvěřitelné. A popravdě s těma emocema, tak tohle to ve mně vyvolalo taky jako úplně pocit pláče a i trošku jako i trošku toho štěstí, že vlastně tam je na konci happy end, ne happy end, jo, že vlastně nevíš, jestli to skončilo vlastně dobře nebo špatně, jo, a mě jsme z toho ohromnou radost na filmu. Já mám obecně ráda jako hořko sladký konce u filmu, teda já u nich trpím, ale mám je ráda, jo, že mi přijde, že jako když to skončí dobře, tak já jsem taková jako OK, skončilo to dobře, když to skončí špatně, jakože všichni umřou a prostě špatně, tak jako je to taky jo, OK, a když prostě člověk jako prostě jako má pocit, že to vlastně dopadlo nejednoznačně, že z ničeho má dobrý pocit, z ničeho má špatný pocit. Teď prostě jako je to takový, jako, že vlastně ho to bolí a zároveň z toho má radost, zároveň má pocit, že je to takhle správně. Tak je to asi to nejlepší, no, jako v literatuře filmu. To je asi to, co... A není to úplně jednoduchý jako to upsat, jo. To už jako vyžaduje jako určitou práci s těmi postavami, určitou práci s tím příběhem. Musí se to prostě dobře sejít. No, musí ti hlavně na té postavě nějakým způsobem záležet. No. Určitě jo, určitě jo. No dobře, tak ještě tě potrápím jednou a to jako za mě, já ten film viděl snad jednou, ale tuhle scénu si prostě pamatuju furt. Postava jedna. Je tu Avon, postava dvě. Vždyť si tu byla nedávno. Já neznám jiný film, kde by byl Avon, takže... A je to Tim Burton. Tak. Jo. Jo, Edward. Jo, jasně. A já jsem zrovna teda Edwarda viděla jednou, jo. Jako on je skvělý, ten film, já jsem ho z nějakého důvodu skutečně viděla pouze... Já ho třeba úplně za skvělý nepovažuji. Já jsem ho viděl jako nedávno znova a furt si říkám, jako kromě toho vizuálu, a že je to zase takový to nově Bartnovský, protože tehdy prostě úplně tolik věcí neměl, tak jako zase úplně tak příběhově mě to jako se nedotklo. A co máš teda ráda od Tima Burtona? Třeba Big Fish? Mm-hmm, jo, to je skvělý. Ale já se taky nepamatuju už, o čem to bylo a vím, že se mi to strašně líbilo. Jo? Já s tohle mám problém, ať už knížky, filmy, tak já si jako pamatuju z toho třeba ten dojem, který to mi vyvolalo. Ale potom jako se mě na to někdo zeptal třeba na besedě, jo? Jako já teď jako já řeknu, tohle byla úžasná knížka a teď se někdo na něco zeptá a já prostě začnu, já občas zjišťu, že si dělám jako falešný jako představu o tom, o čem ta kniha nebo film byla. A pak to jako začalo vyprávět a třeba jako člověk, který se mnou beseduje, mě začne jako kopat pod stolem, že a to, o tom to nebylo, o tom to nebylo, jo, jako to už se mi stalo jako několikrát, jo, že já jsem tak jako sebevědomě začala vyprávět obsah nějakého jako filmu nebo knížky a jako jsem zjistila, že se to pamatuju blbě, jo, jako mám to tak, jo, ale to je prostě tím, že jako já jak si pamatuju strašně moc věcí vlastně svých, tak jako mám strašný problém jako udržet v té paměti konkrétní události třeba z nějakého filmu, jo, jakože je nebo nějaký knihy, jo, že nedokážu vloženě prostě přesně citovat, jo. Je to něčím vykoupený, jasně, to jako to místo v hlavě není, že jo, nafukovací. I když kdyby bylo, tak bys měl zase velkou hlavu, že jo.
Hele. Ne, se vždycky lidi jako dívají, že si jako pamatuju třeba všechny detaily ke svému světu, ale já si skutečně pamatuju třeba jako profil těch postav, pamatuju si prostě, kde je jaká vesnice, pamatuju si nějaký prostě ty detaily toho příběhu, ale vlastně třeba si nepamatuju, jak proběhl konkrétní dialog nebo konkrétní jako okamžik v tom příběhu, jo. A já si myslím, že to mám třeba podobný i teda s tou literaturou nebo s tím filmem, jo. Když skutečně jako za mnou přijdeš a řekneš, stalo se tam tohle, tak já prostě nevím. Já si to nepamatuju. A já si to nepamatuju ani u těch svých věcí. Jo. Jako mě říká, za mnou přišel kamera a říká, no a jak tam byly takový ti lítací tíhle. A říkám, jo, to bylo kde? A to bylo v tvý knize. A říkám, jo, to je dobrý. Jako, jak to bylo, myslím, v Boratově je to směšná retardace, co máš teda. Hele, mě by zajímalo, pojďme od něčeho, co ti nejde, k něčemu, co ti jako jde. A když to takhle natočím, nevím, jestli to je vidět, tak já tady mám nějaký deskový hry. Jo, vidím. Tak mě by zajímalo, jak jsi na tom s deskovkama, protože vím, že dobře. A zajímá mě, jaký máš ráda deskovky a který hry třeba nemáš ráda. Tak my teď jako na tom nejsme dobře jako časově, my teď hrajeme hlavně jako Warhammer, jo, když hrajeme, protože můj... A Warhammer se bavíme o jaký hře? Warhammer Quest, anebo jako ta karetka, anebo je to... To máme taky doma teda, Warhammer Quest máme taky doma, ale můj partner je jako vášnivý sběratel figurek a wargamingu, takže máme doma... Kdybych neměla za sebou Katanjin krásný obrázek zapadlýho koutu, tak by tam bylo vidět ty vyskladaný prostě modely, jo. Můj partner je velice jako vášnivý hráč, takže jako já mám jako dokonce už jako vlastní armády do Warhammeru, jak do 40, tak do AOSka. Takže jo, jako nejčastěji teď hrajeme Warhammer. Teď jsme objevili, a je to strašně jednoduchá věc, jsme objevili takovou geniální vlastně karetní hru, ve které stavíš jako takové anglické záhonky květin. A máš tam nějaké jako body za to, kolik těch květin na jakých barev je jako postavíš, tak to teď hrajeme často, protože to je taková jako jednoduchá hra na vytažení. A jinak já mám ráda třeba věci, jako je Arkham Horror, jo, kde prostě máš pocit, že seš ten hrdina. To jsou asi 4 díly, ne? Já mám dvě. My máme doma ten základní a pak máme asi 4 rozšíření, nebo 5, je jich strašně moc. A nikdy je nehrajeme teda dohromady, vždycky hrajeme jenom jedno, protože my většinou hrajeme ve dvou a to nejde teda jako úplně uhrát, a i ta základní hra. No ono hraješ většinou proti, ono to je nějak, myslím, kooperativně, nebo semi-kooperativně, kooperativně, že hraješ proti hře. Hraješ proti hře. Ano, takže kooperativka. No, já jsem hrál úplně ten první, to byl, myslím, Arkham Horror, pak byl nějaký další a to byl právě vyprávěcí a byla k tomu aplikace. Že si vlastně si tvořila, jako kam vlastně zrovna jdou, a byla to i adventura, že si opravdu musela jakoby objevovat, ale chodila s tam těma figurkama. Bylo to zajímavý, jako hrozně, já jsem to mohl hrát i sám teda, tohle zrovna jako šlo, že jsem hrál třeba za víc postav, ale moc to nebavilo mý známý, co s kterýma běžně hrajeme, že prostě jako ty příběhovky je nebaví, oni je spíš baví ty strategický, kde se tam něco těží, nějaký jo, a takovýhle věci. Tak, on to se jenom nerad hraje partner, protože ho vždycky v těch strategických jako zabiju, jo. Protože on je takový jako, on je strašně inteligentní muž, ale... Ty jsi agresivní. Já jsem velmi agresivní hráč a tam se stykám, když prohrám. Víš, že teďka, jak jsi řekla, jsem agresivní a dala si pomlku, tak to já přesně vystřihnu a dám to na začátek videa. A já si myslím, že mi to bude každý věřit, jo. Já vždycky kam dojdu a nikomu vynadám a... No pojďme se vrátit k tomu, to znamená, ty ho vždycky podrtíš, protože ho prostě sesekáš jako silou. No jasný, nebo ne silou. Já bych řekla, že já mám prostě takové to jako klasické strategické myšlení, že si to jako rozmyslím, udělám si svůj dlouhodobý plán, teď pochopím ty mechaniky. Ať si jako vymyslím tu cestu k tomu vítězství. A to se držím, jo. A on zkouší různé věci mezi tím. A pokud ta hra je skutečně jako strategická, že podporuje jako člověka, který skutečně si dokáže vlastně vybudovat nějakou tu strategii, tak proti mě nemá šanci, protože ho prostě zničím, jo. Jako já mám problém akorát v momentě, kdy ta hra je hodně jako náhodná a hodně o tom, že ten člověk má se rychle přizpůsobovat, jo, to já neumím, ale jakmile mám vymyslet strategii, tak... No, výborná hra zrovna na strategii, kde je vlastně úplně minimum té náhody, tam je to jenom v nějakých soubojích, ale i ty si můžeš jít tím naproti podle toho, jak se vyvíjíš, tak je Sight, jestli znáš. Teď se asi nevybavím, no.
No, má to i takový, je to alternativní vývoj po první světové válce, nebo tak nějak, a je to vlastně, že tam máš takový ty ocelový mechy a máš tam prostě ty. A je to worker placement, ale jako prostě si můžeš právě, a ty můžeš vyhrát na několik způsobů, získáváš prostě nějaký hvězdy a buď seš jako silná v boji, nebo prostě máš velký prostě vývoj, seš prostě... máš hodně vytěženo a takhle. Takže spoustu možností, jak vyhrát. A samozřejmě i třeba na ty souboje. Takže máme třeba v ulici kolegu, který strašně rád hraje v uvozovkách za červený, když se mu to podaří, protože je největší agresor a všechny dostává. A největší zase problém je, když druhý kámoš, který na tyhle videa kouká, ahoj Peťo, tak když on se dostane červený, tak on za ně strašně nerad hraje, protože oni jsou strašně jako silně ty souboje a on je pacifista. Takže on prostě nevyužívá ty svoje speciální schopnosti a bojuje úplně minimálně. Ale tak tohle z tu hru, to si najdi, site, cithe, a to jako budeš milovat. Já nejsem úplně na tu dvacítku, no. Já mám pocit, že my hrajeme buď jako stívku, třeba Twilight Imperium, ale pak hrajeme jako středověk, jak se to jmenuje, Kylo se to jmenuje, jak tam stavíš tu vesničku postupně. Tak takovýhle věc jako... To nevím, ale to Twilight Imperium by mě zajímalo, to je jako monstrum krabice, dost těžký pravidla, jako, jo. Jak to s tím je, jako dlouho jste se to učili, nebo jste prostě do toho vpluli? Já si myslím, že když člověk jako hraje víc, tak jako má takovou, jako už potom lepší tendenci pochopit ty mechaniky té hry jakýkoliv, jo, prostě, že já mám pocit, že mě nejdýl trvalo si vůbec jako zvyknout, že tam nějaká, a to je podle mě i jako u počítačových her, že jakmile se člověk naučí, že je tam zatím nějaký mechanismus, a odkouká ho, tak potom vlastně ten mechanismus užívá prostě obecně. A má potom jako vlastně lepší šanci pochopit mechanismus třeba jiný hry, protože třeba ten mechanismus je podobný, akorát jsou tam prostě jiný figurky, jiný reálie, nebo jiný trošku jako ty postupy, ale jako přijde mi, že jako když člověk pochopí jednu věc, tak pochopí hodně. Ale jako říkám, jako můj druhý nerad proti mně hraje jako proti mně, my většinou hrajeme, říkám, kooperačky, protože jako nikdo odproti mě nechce hrát, já se buď strašně jako, já se strašně tak jako zaměřila to vítězství, že buď jako dělám to vítězství a když nahoru mi to nejde, tak já se strašně jako vstekám, jo, takže a vždycky, to je hra, ty si to máš užít a já chci vyhrát. Ne, děláš to dobře, nenech si namluvit, že děláš něco špatně, jako vyhrát musíš prostě, jo, já jsem teda přirozený prohrávač a mám strašnou radost, když třeba hrajem v pěti nebo ve čtyřech, že neskončím jako poslední, ale jako většinou prohraju a mě strašně baví hrát. Já už to měl, když jsem hrál šachy, tak mě bylo jedno, když jsem hrál furt s tím samým člověkem, který byl o dvě úrovně, o tři úrovně větší než já. A nejlepší, co jsem kdy s ním uhrál, byl pat. Tak já jsem strašně rád hrál, protože ta hra, jak má svý pravidla, má to prostě to všechno to lícuje, tak to mě hrozně baví. Takže to mi zbylo i teď. A teď je teda skvělá pařba, nevím, jestli si se k tomu dostala, nebo jste se k tomu dostali, tak to byla Duna Imperium. A kromě toho, že to má asi možná zbytečně vizuál z filmu, mohlo to mít klidně podle mě jako nakreslený jako jinak, ale to je jedno, tak to je strašně chytrá hra, že to, tam dokonale kombinuje právě ty útoky s tím worker placementem. Že vlastně obojí je důležitý a teďka záleží, to, jestli se útočíš teďka vší silou, znamená, že se vlastně oslabíš na příští kolo. A to může se hrát ještě o moc víc. Strašně se mi to líbilo, to si někdy taky zapašte, ale tam už i ta náhoda jako trošku hraje roli, no. Tak, já jdu ráda, když mě do toho hážu vedlu náhoda, já jsem velmi jako plánovač. No. A pak mě, když někdo nevysvětlí nějaký pravidlo, jak to prohraju, to mě nejvíc, to mě dokážu úplně vytočit, protože když si to podělám sama, tak si ještě řeknu jo, podělá se to, ale když jako si to podělám, protože mě nikdo neinformoval o tom, že funguje tahle mechanika, já se úplně nepříčetná. Jako. Ježiš, to je jasný. A tohle se mi stává, že já třeba taky zapomenu prostě vysvětlit nějaký pravidlo, protože já jsem jediný, kdo načítá pravidla. A pak samozřejmě, ale těch pravidel je spoustu a ono to prostě v jedné hře neobsáhneš a kolikrát na nějaký pravidlo si vzpomeneš až při té hře, když to přijde. A přesně vím, že určitě, a mám ty mý kamarádi, co se mnou hrajou, ahoj kluci, tak ty právě vždycky taky nadávají, taky nám neřekneš ty nejdůležitější pravidla, jako to, co jsme mohli dvě kola hrát zpátky úplně jinak. A já říkám, tak jste kreténi, no tak si to zahrajeme příště znova, uděláme to lepší, jo, ale to prostě, to je vždycky mazec, protože prostě to nechytneš, no. Takže chápu i, že ti nikdo neřekne tu mechaniku včas, protože ho jim to prostě nesepne, ale chápu přesně i ten vztek, jo, prostě sakra, ono nejde jen o něco, teď tam probíhá celá bitva. Hele, super, mě by ještě zajímalo,
taková kontroverzní otázka. Jakoby je něco, co tě štve na té aktuální komunitě, ať už jakoby tý fantazácký nebo spisovatelský celkově, něco, co tě prostě momentálně štve, anebo naopak něco, co tě neuvěřitelně těší? Já si začnu tím, co mě těší, ať nejsem jako negativní, jo. No jasně. Mě určitě těší to, že v rámci té komunity je spoustu jako chytrých, hodných lidí, kteří jako jsou nejenom kolegové, ale i dobří kamarádi a kteří tě zvládnou jako podržet. Jo? To si myslím, že je důležitý. Jo? A je tam spousta lidí, kteří jako tomu obětují strašně moc. Je tam spousta lidí, kteří to jako málo kdo to dělá jenom jako pro peníze, slávu a takhle. Ale tam, je tam strašné množství, pochopitelně, ale je tam strašně moc lidí, kteří jako, jsou skutečně jako obří srdcaři, jo? A strašně jako hodní lidé. A teď jako druhá stránka věci, já mám pocit, že spousta mladých autorů, co do té komunity vstupuje, tak má pocit, že to je jako takový jako kouzelný místo, kde jsme všichni rádi a jsou všichni kámoši. A to taky není pravda, jo. Stejně jako je v té komunitě strašně moc lidí, kteří jsou jako super, kteří jsou prostě úžasní, kteří jsou morální, kteří jsou jako strašně hodní a dobří lidé, tak je tam spousta lidí, kteří nejsou. Kteří jsou toxický. Jsou vyloženě toxický a toxický jako strašně moc a tlame ho kolem sebe jako šířej blbou náladu, jo. Nevím, nakolik jako o tom mluvit, jako je to... To je na tobě, to je na tobě, já se o tom klidně pobavím. Takhle, jako myslím si, že v té komunitě je spousta takových rysů, které úplně jako zdraví nejsou. Ať už je to to, že jako tam máš nějakou skupinku lidí, kteří jsou jako že ti VIP a pak jako zahlížej nebo se posmívají těm ostatním, to se mi nelíbí. Nelíbí se mi třeba neprofesionální jednání, jo, jako já si myslím, a jako projevuje se to prostě v mnoha směrech, že ti lidé, jako když se třeba, když to jako zaskřípe někde jako na profesionální úrovni a třeba se rozejdete s tím, že už spolu nebudete spolupracovat, tak jako to nikdy není tak, jako rozešli jsme se, protože máme třeba jinou vizi, tak jako ty se dozvíš prostě o půl jako později, že jako jestli nejsi jako naštvaná a jestli jako prostě my jsme ti nechtěli ublížit, a to prostě o tom vůbec není, jako. Jo, jako prostě ti lidé jako strašně řeší jako prostě... takové to plátíčko, ale neřeší jako tu práci a neřeší to, že ta komunikace by měla působit nějak profesionálně. A ta poslední věc, co mi na tom asi vadí, je určitý druh jako prostě šovinismu, jo, který v té komunitě bohužel je jako takhle. Řekněme si, jako v té specifické fantastické komunitě je spousta jako mladé ženské, ale když se jako do toho podíváš hloubš, tak jako na těch důležitých pozicích, třeba v těch nakladatelství nebo i v těch časopisech, jsou prostě chlapy 45+ většinou, jo. A jako těch jako věcí, které byly tak jako na hraně nějakých jako, nějakého harašení, tak jako prostě za těch, já nevím, 15 let to dělám, tak jsem jako zažila moc. Ať už jako vyloženě prostě takových nějakých sexistických komentářů, že prostě nakladatel začne v průběhu prostě diskuze o tvý knize řešit tvoje kalhotky, jako jaký máš a jestli máš tanga. Jo, a nebo, jo. Fakt jo. A nebo na druhou stranu prostě takový ty jako trošku šovy komentáře typu, no tohle je napsané pro ženské, takže se to chlapům nebude líbit, nebo prostě podobně, nebo je strašně překvapující, že zde nejsou milosté trouhelníky, i když to napsala žena, prostě takový ty, taková ta drobné věci, jo. A tvoří to tak nějak dohromady. A to je asi u tý spíš tý starší generace, ne? Nebo jsi to zažila jakoby i u nějakých, že teďka jako je to skvětá, jako za mě jakoby je hodně malých nakladatelství, ale který vedou jakoby mladí lidi, jo, tak jako mě třeba, jako já jsem se s tím jako nesetkal, třeba u Golden Dog, tak tam je hodně ženských prostě, skvělý ženský, jo, Verča Fiedlerová, Tereza Karečková, s kterou myslím spolupracuješ na nějakých teďka podniku, že jo, Ludmila Svozilová a spoustu jako takových, a je jedno jaký věk, prostě nebo text. Jo, takže mně třeba přijde, že možná tohle je taky jako nějaký věk, a teď ať se urazí, ale věk nějakých dinosaurů prostě, který berou nějaký... Je to asi určitě generační záležitost, ale jako úplně bych si nemyslela, že třeba jako ta mladá generace tím bude úplně nepostižena, protože samozřejmě všichni vyrůstáme v nějakém jako kulturním kontextu a samozřejmě potom si to děláme takovým jako, takovou tou atmoškou, jo, protože samozřejmě ty, když jako ta autorka vyrosteš nebo recenzentka vyrosteš v určitém prostředí, tak jako přebíráš určitý vzor chování, jo, a budou občas jako to dělat drobné věci. No.
A ty jsi vlastně narazila na docela zajímavou záležitost a mě by zajímalo, třeba kdyby si mě chtěla vysvětlit, a já jsem jakoby poměrně barbar, já si jako nejsem určitě šovinista, ale dělám si rád srandu z ženských prostě, jo, a ve většině případů to, to jako buď to holky chápou, anebo když mi řeknou, že ne, tak já se jim omluvím, že jsem to tak nemyslel, ale jsem barbar. A teďka by mě zajímalo, jako jak bys mi jakoby vysvětlila třeba feminismus, jako jestli, jako já třeba považuji za vrchol feminismu a strašně se mi líbí film Zootropolis, nevím, jestli jsi viděla, ale je to i považovaný, někde jsem to i četl, že to je prostě jako ukázka skvěle prostě natočený, jako jak předat tu message toho feminismu. Tak jak to, bys to předala ty? Jak bych předala message? Tak hlavně je třeba říct, že jako feminismus je strašně široký pojem. Jo? Jako... No hlavně mně přijde, ne, že ne. Se to používá jako, jako prostý slovo. Jako v dnešní době stále asi ještě, jo, už ne tolik. Jo? Přijde mi, že ten prostor se třeba za posledních 5-10 let hodně proměnil, jo, jako pamatuju si doby, kdy prostě jako my holky, které evidentně prostě byly jako emancipované holčiny, tak mi říkají, ne, já nejsem feministka, já s tím nikdy jako nemám nic. Nemyslím si, že dneska už jako je to tolik prostý slovo, existuje spousta jako osobností, existuje spousta i jako mužů, kteří se hlásí k tomu, že jsou feministé, takže jako určitě no, už to není. Mezi nima tolik... myslím, jako, nebo z těch nejznámějších, co já znám v Čechách, tak to je ten recenzent, mi vypadlo jméno. Jo, mimochodem výborný recenzent, já ho mám strašně rád, tak ten vím, že se k tomu taky otevřeně hlásí a dost jakoby brojí proti nějakým jako... těm... Pro mě je feminismus to, že se prostě podíváš na tu společnost a pochopíš určité principy, které tam fungují a teď nemusí jít jenom o to, že prostě já nevím, je někde nerovnost jenom vůči těm ženám, ono může být i vůči těm mužům, máme si třeba rodinný právo, jo, to má, to je tak, že prostě jako můžeme řešit, že jako matky jsou jenom jediní pečovatelé a že je to špatně, ale to potom má samozřejmě druhou stránku věci, že když se dostaneš prostě třeba do rozvodového řízení, tak jako muž máš daleko menší šanci a mám s tím jako osobní zkušenost přes partnera dostat do péče prostě dítě, jo, jako. A to je druhá stránka věci a to je prostě určitým způsobem jako systémově nastavená jako nastavená nerovnost, která vlastně ubližuje všem, ubližuje jak těm matkám, které jsou přetížené, tak ubližuje těm otcům, protože když jako nastane průser, tak vlastně o ty děti přijdou daleko s nás, nebo přijdou o ten kontakt, jo. Takže to je pro mě jako feminismus, jako není to nějaký jako nejde o nějakou, jak se občas říká, jako nadvládu, že nad mužem, já nejde o nějakou, jo, jako ten, ale jde spíš o to, jako si uvědomit, že existují určité vzorce chování, které jako nevědomě děláme, které nemusí být úplně jako prospěšné pro všechny, pojmenovat je a pak jako si říct, jako co s tím budeme dělat a jestli s tím budeme něco dělat. Jo. Super, super. Zase říkám, skvělý, jak umíš pojmenovávat věci. Hele, pojďme zase zpátky k tomu psaní, už se blížíme na konec, takže mě by zajímalo, kde můžeme potkat Terku Matouškovou, temnářku, co se chystá, mě zajímá tvá nová kniha, takže nejdřív, ještě než mi řekneš, kde všude budeš, tak mi řekni, co se chystá a jestli už jsme nějak blíž k vydání. Tak jo, nová knížka se jmenuje Pláče mýho boha, je to teda mamut 700stránkový a je to pravděpodobně, když to vyjde i jako první díl nějaké další série. Jako mimo podmoří? Je to podmoří, je to samozřejmě je to podmoří. Je to první díl další podmořské série. Co se týče teda toho vydání, tak jo, teď se to momentálně posouvá. Ono to nějak jako v průběhu toho vydání teda zažilo nějaký porodní bolesti. Za prvý, jako samozřejmě je to strašně dlouhý román, takže jsem to psala asi třeba půl roku, kdy jsem se skutečně stáhla z nějakého toho komunitního veřejného života. Skutečně jsem seděla na zadku a psala ten román. Pak samozřejmě přišel covid, který to celý trošku jako zase zbrzdil. A teď samozřejmě jako téměř u každého románu tam nastala nějaký jako porodní bolesti okolo toho vydávání. Nicméně teď se zdá, že se to zase už jako posouvá pozitivním směrem, takže Já zatím nebudu říkat data, ale jako směřuje to k vydání. Jako pro mě je pozitivní to, že tak nějak obecně jako lidi, kteří to viděli, ať už jako betaštánře teď samozřejmě neřeším, ty nejsou úplně jako nezávislí, ale jako redaktoři, co to viděli, třeba co to načítali pro nakladatelství a tak dále, tak jako
všichni říkají, že je to dobrý text, je to samozřejmě dlouhý a že se toho trošku boje, ale že je to dobrý text, takže jako já to vidím pozitivně. Co se týče toho obsahu, tak se to odehrává trošku před těmi příběhy, které už jsou napsané. Mapuje to nějaké začátky celého toho konfliktu. Jde tam o to, že je tam využit takový ten klasický fantasy motiv, že se má narodit nějaké božské stvoření, ale tím, že je to prostě zasadené do společnosti, která je v zásadě posedlá něčím, čemu bychom řekli eugenika 19. století, tak vlastně oni si řeknou, hle, a co kdybychom to božské stvoření prostě a jeho příchod zarazili už v lůně jeho matky a začali prostě kontrolovat ženský, jako jestli náhodou nenosí prostě nějakýho boha malýho a pak to prostě stopli. Takže to je takový nějaký základní plot té knížky. Dál už to asi nebudu spoilerovat. No. A mě by zajímalo, jestli to není tajemství, já nevím, jestli už je podepsáno nebo není podepsáno, ale jaký nakladatelství jsi tentokrát vybrala? Já to zatím nebudu říkat veřejně, protože mám jako takovou tu zkušenost, že se něco může přihodit, často se přihodí. Jako nechci potom, aby prostě to bylo tak, že prostě to bude vypadat, hele, ty se tady s tímhle nedomluvila třeba z nějakých jako důvodů prostě objektivních a aby to potom padlo špatně třeba na to nakladatelství nebo tak. Jo, jako je to tam objednáno, jede se to, já to zveřejním ve chvíli, kdy to bude jasný, že to prostě jde ven, jo, jako nevíme, co vlastně bude dál, že jo, jako teď jsme zase měli dva šílený covidový roky, kdy se všechno brzdilo, rušilo, teď jako jsme vlastně ve válečným stavu tak trošku, všechno se brzdí kvůli tomu, takže já jsem teď jako momentálně velice opatrná, jakmile prostě bude na tu vydání, jakmile bude obálka, tak já všechno odtajním samozřejmě a začnu to jako ve velkým propagovat. A teď jsem taková jako tajnostářka i ohledně třeba ukázek z toho textu, když jsem si říkala, že teď by mohla něco vyhodit, ale pracuje se na tom. Skvělý. A teďka mi ještě řekni, kde tě můžou lidi vidět, jestli budeš na nějakých akcích, jestli se něco chystá. Povídej. Dobře, my teď jsou teda prázdniny, takže u prázdninách těch akcí není tolik. My plánujeme na konci července literární piknik v Praze. Na skladce, kde se můžeme potkat, dát si jídlo, pití, popovídat se. No a pak samozřejmě na podzim budou nějaké ty klasické akce typu literární dílny, jak v Praze, tak v Brně. A jako asi nejjednodušší způsob, pokud nejste z Prahy, z Brna, tak potom literární dílny online zase budou od září. Takže jako jestli píšete sami třeba a chcete si zkusit, jestli bychom se rozuměli prostě na těch workshopech, protože on je to taky, jako každý člověk má trošku jiný styl vyučování, tak jestli by vám to sedlo, tak můžete zkusit třeba online workshop, se tam přihlásit na hodinku, poslechnout se, o čím si tak jako povídáme a zjistit, jestli je to pro vás nebo ne. Já to opět velice doporučuji. Super, já ti, Teresko, moc děkuju. Pozdravuji doma, užijte si to tam, zahrajte nějakou diskovku, vyhraj hlavně. A já vám všem ostatním přeju ahoj, mějte se krásně. Ještě taky se mějte krásně, ahoj, děkuji za rozhovor.